Hrajeme na krásu, teďka my hrajeme na účelnost, my až budeme mít prostor hrát na krásu, tak budeme hrát na krásu, ale teď není prostor na to. Pomohl vám asi hodně ten první gol. A potom, ale mě jako překvapilo to, že ty Štěchovice vůbec nechtěli hrát, oni nechtěli hrát ani za stavu 2-0. A tak já jsem to věděl, já jsem to hráčům přesně říkal a nám nepomohl první gól, nám ublížil ten první gól. Protože po tom prvním góle jsme si mysleli, že to bude úplně samo všechno a ještě tou řeknu neaktivitou Štěchovic, což jsem říkal, že oni budou hrát zezadu z bloku a budou čekat celý zápas, je prostě oni takhle rozhodli utkání v 90. 88. na Unionu v Bidžově. Jo, oni prostě se nikam nehrnou a věří si, že potom nějakou tu šanci si vypracujou. Přesně to sami předvedli tady, takže my jsme na to připravení byli, je to akorát o tom, že musíme být trpělivější, držet víc balón, a druhý poločas už nám ten balón držet nedařilo a samozřejmě, že to je i otázka s ubývajícíma sílama, ti hráči prostě už nemají takovou jiskru a takovou jistotu v tom ovládání toho míče, ale tyhle ty situace jsou důležitý, co bude. Měl jsi takový nějaký obavy na konci, jste vlastně dostali 2-1, ale že jsi asi neměl, ale jako... Já jsem neměl obavy na konci, já měl obavy před začátkem zápasu, protože já jsem věděl, že Štěchovice hrajou tohle to, co hrajou, jo, prostě. Oni před týdnem sice prohráli na Meteoru, nebo o víkendu, ale byli jednoznačně lepší, prohráli 3-2, Meteor dal 2 góly ze standardky a 1 gól z středu ze 30 metrů do šibenice a oni měli, řeknu, 10 gólovek, proměnili 2 až 90. minutě na 3-2, ale kdyby to byl ten výsledek 3-7 pro Štěchovice, tak by se nikdo nedivil, protože oni prostě toho soupeře s tou svojí hrou uspějí a ty šance si vypracují. Oni jsou fotbalu. Já jsem upozorňoval, že to mužstvo hraje tímhle stylem a jenom řeknu aktivitou v toho první poločase, že jsme dali toho rychlého góla a pak jsme přidali druhýho krásnou střelou, tak jsme vyhráli. Jo, ale to byl velice těžký soupeř. Tam šlo o to, že vlastně za stavu 2-1 oni mohli razit kvůli břevno tam ještě a byly tam nějaké situace, že jste nebyli, řeknu, tak aktivní dopředu. No, to je vždycky tak, to je vždycky tak, prostě stav 2-0 je nejhorší výsledek, co může být, jo, tam je jedna kontaktní branka, pak je všechno nervózní, každý balon, každý centr, tady už Balata nastoupí na hřiště a čistý balon, aby odehrál 30 metrů dopředu nebo 50 metrů, tak ho kopne za sebe a ještě z toho je opuk, jo, takže tam prostě pracují nervy a to všechno je nebezpečný, ale říkám, počítaj se 3 body, takže... Nicméně 3 body super, teď hrajete, vlastně v neděli hrajete, Dukla mám takový den hraje taky v neděli, že jo? Ještě Bečko mám hraje taky v neděli všechno, takže to bude asi horší potom. Nevím, my to jako to teďka neřeším, my jsme rádi, že jsme vyhráli tenhle zápas a na tu neděli se pak zase připravíme a uvidíme, jaký hráči budou k dispozici a zase potřebujeme udělat 3 body a je jedno jakýmkoliv způsobem.